Dobře to voní. Jo, myslím, že je to jen to hovězí koření. Nevím, jestli 2 nuda nám budou stačit. Mohl bych tam dát vajíčko? Potrvá, než to začne vřít. Jep, to bude asi tou elektrickou platnou. Co se to tu sakra děje? Do prdele, to je Gordon Ramsay. Co to? Zeku, to je Gordon Ramsay. Správně. A už tu sedím 15 minut, žádná obsluha, žádný menu a ani nemluvím o té výzdobě. Dobrá, kdo je z vás 2 majitel? My nevlastníme. Jsme pod nájmem. Máme to na půl. Oba tady. Dobrá. No ani jeden z vás nezaplatí nájem na restauraci, jako je tahle. Šéfové tady v domě Mikea a Zeka nemají vůbec ponětí, co dělají. Vypadá to, že je na mě nastavit pád tím správným směrem. Šéf Ramsay je v domě Mikea a Zeka a že toho má dost co opravovat. Dobře, máme toho dost co spravit před otevřením této restaurace. Já mám ohledně toho otázku, šéfe. Dobře, co pak to je? Jo, tohle je náš dům. Ano, znám ten pocit. Mé restaurace mi taky připadají jako domov. Ne, my tu ale žijeme. Práce přes čas, tomu rozumím. Majku, co se to kurva děje? To je Gordon Ramsay. Já vím! Snažil jsem se vylepšit moji schopnost vařit a věřím, že bude cool pracovat s šéfem Ramsaym. Musíme to dost spravit předtím, než to tady otevře. Dobře, potřebuji, abyste vy 2 dělali večeře, abyste věděli, jak to tu chodí. Ano, šéfe. V domě u Mikea a Zeka se podává večeře a hosté už začínají být dost nedočkaví s jejich objednávkami. Co byste nám doporučil? Já nevím. Vlastně nemáme žádné menu. Tohle není restaurace, nevím, co dělám. A k tomu se bojím. No, to mě pojeb. Michaele, máš tu hladové, co furt děláš? Hovězí nudle, šéfe, mám tam hodit vajíčka. Jasně, že bys měl, zbuď se! Jsem zbuzen, šéfe. A je tady všude samý nepořádek. Co je tohle? Nějaký prášek, šéfe. Pane bože, a všude po podlaze je sakra mokro. Co to sakra je? Slzy, šéfe. Co to je? To je krysí hovno. Mohl bych jenom vodu. To takhle, kdyby se vypadli z mého domu! Zavírám to tady, všichni ven. Hned. Ach, díky bohu. Vraťte se zítra. Chystám se zavolat policii. Během dlouhé noci šéf Ramsay a jeho tým stvořili nové menu a zrenovovali výzdobu restaurace na znovu otevření. Pánové, včera to byla katastrofa, ale dnes vaše restauraci čeká nový začátek. Tohle není restaurace! Ale může být. Ještě nezdávej svůj sen, Zeku. Pohledněte, chlapci, na nový a vylepšený dům Mikea a Zeka. Co, kurva? Lepší, že? Jo. Funkční, Jo. poličky, Jo. žádný hloupý gauč. Můj gauč! Tohle je správná restaurace. Je úžasný, že z našeho domu je najednou restaurace. Kde je telka? S novým menu a novým vzhledem je Mikeův a Zekův dům kompletní a jde bez problémů či potíží. Jak to zatím vidíte? Jak se vám líbí nový dům Mikea a Zeka? Vlastně zatím vůbec. Už čekám asi 20 minut a zatím jsem neviděla číšníka. Kde je sakra Zek? No, je ve skříni. O, policie! Může milovat koho chce, ale potřebuji ho kurva při zemi. Hned! Prosím, jen mi řekni, že je jídlo v pohodě. Já nevím, vypadá to přismahle. Taháš mě za ptáka, co to vůbec je? Já se nepamatuju. Jsou tvé mozkové buňky tak hladké jako ty nudle, nudličko? Nejsem nudlička, nejsem ani ten, co vaří. Co to kurva znamená? No, abych se přiznal, celou dobu jsem kuchaříčkoval. Víte, vždy jsem byl hrozný kuchař, ale tahle krysa je úplně stejná, pokud nehorší. Možná ani není Francouz a jo, právě teď se mi vystrala na ruku. Myslím, že je v pohodě říct, že tato restaurace je naprosto v prdeli. Zkoušel jsem všechno, od vedení, které je buď ratatouille nebo gay. No do prdele, to je Gordon Ramsay. To je on, strážníci, seberte ho! Hej, co to kurva je? Pardon, pane Ramsay, ale jste začen za nereálné vysílání. Dneska neoslové. Co to k čertu? Kam šel? Ztratili jsme ho ve střihu, ale nebojte se, pane, najdeme toho skurvisyna. Nesnáším televizní pořad. Hej, potřebujeme vrácení peněz, někdy jsme dostali naše jídlo. Vy jste někomu platili? Jo, platili jsme Stuartovi. Komu? Mám jeho šajtlofy, tam. Chceš si pohladit krysu? Lepší. Příště v kuchyni špatných snů.
Vypadni mi z kanclu! Hned! Tohle je ta nejhorší restaurace, kterou jsem kdy viděl.